Co chcete za mapu? Inferno, Mirage, Dust, Cache? 9. 9. 9? Tak ban Dust. Cache bych si dal, tyvo. Mám beč. Takhle musíš. Viktor mě nabejtil mid. Kon? Kon? To jsem dostal. Ne, nepřijde, je mrtvá. Je tu. Slovak, jsi extrémně dobrý golfista. Under. Bčko asi, tady nikdo není Ačko. Zašel mid. Dva na midě, last dva mid, last dva mid. Nechtěj mid. Last mid, dole na midě. Spike jako to čo bylo? Bčko nikdo, tahujte. Ačko. Mid je čistý, kon musí být. Tetris. Mám broku, last. Neumíraj. Bol vpravo, jak se vyběhuje z helu. Oh, ty kokot, já jsem se vám vyškrával oši, ty kokot, to mi nedělej. Zapálem, jo? Zapaluj. Já nemám žádnou tritku. Skippy, čo si mal za zbraň? Mal si beepo? Scoutku. Hell, jeden hell. Jeden hell. Ježiši Maria, chlapi, jsem to rozdal. Ježiši, ty vole, ty si nezahrajou. Hell něco. Hell něco. Hell, hell hodně. Idem, stěhujem z midu. Co ten mid byl někde? Bomba, hell, bomba, hell. Nice. Jeden je stále na B, jeden na B. Palác. Auto for. Palác, bacha. Palác, mám málo. Dostal hity určitě 100 pro. Ke málo. To mi neříkej, že to čeká. Co? Tak ten mi hral polo. Jeden top mid. Palác nikdo. Hell bomba. Bude vycházet. Jsou tam zpět, palác. Jdou, půjdou. Jdou. Jeden palác, jeden pit. Palác pit. Koukám pit cross. Já byl jenom SPčko. Prostel? To neměl kam. Nebude tě čekat vůbec. Ale SPčko. Vůbec nečeká. Ticho. Co to zase? Yes, já pitchem. Nemáš defusky. Zároveň. To mohl jít normálně na jinou mapu rovnou. On jim klačne prostě dvěkla za sebou, no to je hluzák. Proč mu ten top mid? Je to Ačko. Ačko určitě bečko. Skočil naspäť. Jeden bečko, volku je solo. Bohužel, Tetris. Tetris. To mi neříkej, že jsem ho nezabil, kámo, z metru. Fresh. Pravo. Píče. Sadí do píče. Jde vám konektor, jde vám konektor, sáčka. Pardon. Nesraj. Kámo, co mi dal? Jdu jim dozad? Palác. Kámo. Vyběh palác, dead. Ještě jeden asi. Je tam ještě jeden. Palác. Nice, krásný. Hell. To je short, no málo. Yep. Ještě jeden mid. Je tam. Prohl. Levá strana, jungle. Dead. No málo má jedno. Palác. Palác má hity. Hell. A jedno, HP, hell. Palác má hity nějaký. Bacha na palác. Dva v paláce. Nešli back? No, nešli. Tetris vybíhá Tetris. Vybíhá na blízko už je uprostřed. Nice. Z paláce. Vzali bombu nebo ne? Bečko, není do ní. B. Tak pojď. Auto? Má bombu. Má bombu. Papech. Klidně můžu stáhnout, kámo. Jeden forest. Headshot. Má jí tu bombu. Papech. Budu vyskakovat. Plenty default. Foresta default. Ono poká bude prostě. Zasajtem. A zasajtem u auta. Pojďte spolu. Pro mě u auta zasajtem. Forest je. Bench. Okay. Nice. Porad, jsem smoklej ve okně, jde jeden. Nice. Palác za hell. Palác stále. Zalez. To dva koupej jungle, ty vole. Side. Cinema, jungle jde. Zada. Tam jsou.
Záda a side. Poslední side. Ne, ty vole, to bylo... Nestroj. Co mě trafit, kámo? Na midu. Dva. Vy tam nekoukáte. Na midu. Dva, běží, konektor, rychlej, konektor, rychle, hodně rychlej. To u konektoru pod oknem, vynejdujte to. Kámo, hořím, vole, co píči. Už nás, už Tetris, palac. Což ty? Bomba je kon, bomba je kon. Bomba je kon, drop. To je dropnutá bomba. Kon? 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 Kon. Bere bombu. Běží na A. Běží na Ačko, slyšel za. Ty píčo. Cože? Člověk, ty živíš tam je. Co prosím? OK. Co prosím? Měl noclip týpek, ne? A dohal. A co dostanu? Ačko, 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 tři. Side. Andrew. Side. Andrew, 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 Andrew. Konu, konu. Tetris. Tetris. Tetris, jde dolů? Jde na side. Tetris? Ty Tetris a před Tetrisem. Zoomaj tě. Ne, vole, ti jsou slyšel. Ty pak jiná, protože čtyři klatče za týpí, co za sebou. Kámo, co dává za fliky, vole. Já ho mrdám tady toho kouta. Palác, palác, jde asi jeden. Default? Default CT. Dva side, jeden má headshot. Jungle? Jungle? Low na side. Dobré. Dám diversa. Jeden core, jeden je default. Viděl. Pozice. Pravo v tom. Pravo, to co mi dá, ale to není možný, jsem na mrtě. Okno jeden. On nechci tě, ale ten nejde? Ne. Píčo, já nechci brčet, ale normálně to, co dostávám. A dělám, že to nejsem. Malou, malou. Pěkné. Palác a dva jungle, nebo jungle minima jeden. Palác pošlo. Side AKčko. Jeden. Ticket. Ticket. Last ticket. To by byl low. Málo, lebo je. Ne, tam je pod palácem někde. Pod palácem někde. Tam tady byl. Nice, pěkně, pěkně slovo, pěkně taháš. Pušou tečka. Pušou tečka. Smokujem, smokujem, pojď. Tak to nechajte za bečko, jestli pušou tečka, nebo ve čtyřech. Kaplet máš. Plant, je zase jdem. Plant. Short. Já to short last. Já to plantím náčku. Dobré, short last. Sebe. Tak na... Dobrý, dobrý. Ne, já jsem nesmokl. Pipo? Kde, vlevo? Vlevo. Zašu short. Má tam smoke na tom... Short, okay. Short, bacha, short, možná taha, short, možná taha. Je molotovlej. Šel dobré, dobré. Jedu v CZP. Pěkná. Nice. Iron Kitchen druhý, jdu mu dozad. Kámo. Sorry. Jo? Co? Nestraj, nestraj. Pod palácem nic? Čumici, čumici. Nevím, odkud. Palác. Bacha na palác, bacha na palác. Palác je dead, palác je dead, palác je dead. Nice, nice, nice. Já jdu do paláce vyrotovat. Nice. Jako tady mám, tady jsme chcípli, já nevím, kde jsme chcípli tam. Je pak prostě bejtí v jungle of Hango. Jungle pořád. Nice. Nice. Že běžte, než se... ne. Pát. Ne, v životě bys nečekal tuhle pozici. On nás viděl všechny. V životě bys neviděl tuhle pozici. Ani pič mu nevěřím. A on těž tomu vidí později, protože tam máš ten výklenek, že jo? Máš tam těch výklenek dveří, jako je to možný. Jediný TNB dával smysl. Ikám. Short pušuje? Nic nevidím. Nevidím nic. Oni bečka se stáhli. Nice. Ještě jeden short. Ještě jeden short, bacha tady. O, no scope jen tak zlehka. Můžeš vyhlit koňo. Nechápem, jak mohli mať jako keď vyhrali kolo. Jungle. Ne, on měl deagle ten na medu, ten deagle. Já deagle, no. Vyběhají! Vyběhli! Všetci! Ty koko, to ne, bomba. Dám na tebe, jo? Bombu neviděli. No má, bombu neviděli. Ticho, ticho. Neviděli ju, já jsem ho vyhodil.
bombu nevideli. Oni nevideli, on nevideli tú bombu, ja som mastermind totiž to. Co som teďka prežil? Už sú 12, dva sú na Bčku. Zasajte už. Poďme Spike. Tu dáme. Kde? Zasajte mi jeden, jeden čas, jeden... Auto. Auto. Nevadí, nevadí. Podobu kon. Točí short, dvakrát. Pravo, pravo. Kon. Jo, jo, kámo. Ale, kokot. Legendy. Poďme to dáme, easy. Ten short? Prosím. Videl mňa, dostanem na Ečko. Odzadu. Žák, ano. Bacha na site, všechno pročekujte. Nikdo. Je tam, u auta. Pojďte, to dáte. Pojď, musíme rychle, než toto. Pojď. 20 vteřin. A pořím to rychle, nebo v rohu. Chlapi, co děláte? Dajem něco doma. Já těž. Konektor jeden. Počkejte. Já zabiju short. No. Nice. Jeden jungle pořád. Schody. Nice. Ty vole. Vidím Viktory, to je cool. Je Tetris, sandwich teda. Kde je sandwich? Busla je nahoře. Ne, má bombu. Jungle. Schody. Short. Nespraj. Mám molit do jungle. Jungle vás mohl mě, takže bohužel. Co vidím, nevidím. Palác čistý. Podrej mě vol ninja. Ninja. Nice. Ninja dead. Čo? A jungle. Ježiš, som bad. Ty pičo. Kono dead. Jsem udělal. Okno? Jsem udělal. Co to nebyl můj flag? Vidím. A byl. Dva na B. Hej, on má molotov na shortu. Vidím. A ne. Dobrý. Vlevo, fuck je. Skory. V sajte. A skory. Pěkně. Má jedno. Skory. Minus. A je to na čas, Viktorem běží dozadu. Nice, ty vole. Prvnáj, skolo, důležitý. Na midu. Co ti dal? Typek, který má 9 kilů, to je halus. Je mi pozor, hell. Hell? Skoupuje palác, vypo. Já mám palác. Nice, pěkně. Krásně. Tetris? Nahoře, dead. Mám mid, když tak, kdyby šel kon. Popatrně. Tetris jede, ještě jeden Tetris. Dole. Žele, vypomož mu. Sandwich, dostal hity a palác vypo. Máte bombu? Je side. Decete. Nice, bombu máte. Palác? Pomůžete si to klidně. Tak těbe to jebe. To je hele, tam vypař. B, flashe. Bčko, sobro. Tady nikdo není. Bčko, pojďte. Skill není bomba. Ještě jeden low. Nice. Auto. Ještě jeden. Ty pičo. Ne. Auto. Čekám na vás. Pěkně. Vypo na benchi. Měl práce. Já do toho náš. Hell. Minus. Nice. Azim nade. Ještě jeden hell. Mit nic. Palác jeden. Vyskočil. Dead. Ty píš, co jsem mu dal. Puh. Hell? Poslední hell. Ježiš, oh, vy jste dobrý hráči, ty vole. Do píčina. Ty comeback. To je dobrý hráči, vole.